Dobrý den, vítejte ve Vojkovicích. Jsme 18 km jižně od města Brna a dnes vám nabízím krásné, rovinaté stavební pozemky, které jsou územním plánem a územní studií určené k zastavění. Jejich celková plocha činí 5067 metrů. Jdeme se podívat. Tyto stavební pozemky patří do první etapy výstavby v lokalitě Vojkovice nad Družstevní a jsou vstupní bránou pro celou lokalitu. Schválená územní studie stanovuje podmínky, regulativy a míru zastavitelnosti. Obec Vojkovice má 1200 obyvatel a nabízí občanskou vybavenost jako mateřská a základní škola pro první stupeň, obecní úřad, zastávku vlaku a autobusovou zastávku linky 505. Lékařské zařízení se nachází v navazujících sousedních Židlochovicích. Máte-li zájem o více informací, tak budu rád, když mi zavoláte a domluvíme se na osobní schůzce. Budu se těšit.